přátelé, dámy a pánové, nebo jak se to říká. Zkrátka, vy, kteří jste přišli, vám děkujeme za to, že jste přijali naše pozvání. Chtěl bych vás přivítat jménem pěveckého sboru Efata, který letos oslavuje 25. narozeniny. Je to opravdu kus života, který máme za sebou, který nám Pán Bůh dovolil zažít něco jedinečného, něco, co se naštěstí dá opakovat, co tedy není neopakovatelné, ale přitom je to jedinečné. Z celé republiky se čas od času sjížděli zpěváci, aby se mořili s písničkami a potom, aby s radostí a s velkým nadšením a napětím v duši ty písničky předali svým posluchačům. Tahle služba trvá už opravdu 25 let. Navazuje na mnohé další služby a práce, které fungovaly už během komunistického režimu ve skrytu. Najednou jsme to mohli udělat viditelně. A tak jsme to dělali a děláme to doposud a dali Pán Hospodin, tak budeme v této službě pokračovat. Dnes jsme se už dopoledne sjeli s mnohými bývalými zpěváky Efaty a jestli by vás zajímalo, kolik nás tady bylo, typněte si. 20, přidejte. 120, já jsem nerozuměl tu 100. Přidejte. Tak já vám to nebudu prozrazovat, ale úplně na závěr dnešního koncertu budete mít možnost to spočítat. Ten dnešní koncert má zároveň ještě jeden účel. Pracujeme ve 3letých sezónách a to znamená, že právě dnešní den končí další 3letá sezóna toho stávajícího pěveckého sboru, který tady 3 roky pilně pracoval a dnes se vlastně společně rozloučí. A od ledna začínáme znova, možná trošku s novou sestavou a určitě s novými písničkami. Takže celý ten dnešní koncert bude rozdělen do takových 3 částí. Nejprve bychom vám rádi předali některé písničky s tím pěveckým sborem, který ty 3 roky nacvičoval a dnes tedy končí tu svoji 3letou sezónu. Potom budeme pokračovat dál, ale přizveme si k sobě některé zpěváky, kteří si pamatují na jedno velice pěkné zdařilé dílo soudobého skladatele Stanislava Jelínka. To dílo se jmenuje Labyrint srdce. Je to 8 částí na komenského texty a my jsme si říkali, že přestože víme, nebo tak tušíme, že bychom to zvládli sami, tak jsme chtěli umožnit té první generaci Efaty, která to zpívala kdysi dávno v těch 90. letech, jestli by si to chtěli zaspívat s námi. Takže vlastně už tam začneme trošku víc počítat. V té druhé části bychom vám chtěli zaspívat to pásmo komenského Labyrint srdce. A potom úplně na závěr nás tady uvidíte všechny. A chtěli bychom se s vámi rozloučit 4 písněmi, které zaspíváme vlastně všichni, kteří Efatou prošli. Tedy ti, kteří jsou tady přítomní. Já jsem to jen tak odhadem počítal, kdyby tady byli opravdu všichni, tak bychom se dostali možná na nějakých 300 nebo 350 lidí. Za těch 25 let opravdu Efatou prošlo neskutečně velké množství zpěváků. A mnozí z nich slouží ve svých městech, zborech, církvích a někteří ne. Ale v době, kdy zpívali, tak předali něco ze sebe, přijali zase něco jiného. Tak já vám velice přeju to, aby ten dnešní večer jste si vy užili spolu s námi. My vzpomínáme a zároveň se ptáme Pána Boha, co má pro nás připraveno dál. A moc bych si přál, kdyby kromě toho, že to bude jakýsi koncert nebo nějaké veřejné vystoupení, kdyby to zároveň bylo připomenutí toho, že Hospodin je živý a že jestli se máme strachovat o něco, tak to, abychom jako národ šli za svým živým Bohem. To je naše osobní vyznání a o tom budeme zpívat. Tak mi dovolte, milí přátelé, abych teď už přivítal mezi námi a pozval dopředu zpěváky Efaty.
Měli jsme trošku dilema, jakým způsobem tohle naše společné setkání a setkání s vámi uchopit. A tak jsme si říkali, že zkusíme z toho udělat něco trošičku osobního. A to tím způsobem, že během té první části, kdy budeme zpívat jednotlivé písničky, tak mezi těmi písničkami postupně přijde několik bývalých zpěváků anebo přátel Faty a ze svého osobního pohledu aspoň něco málo trousí. My jsme se moc nedomlouvali, popravdě řečeno mě v podstatě nepředstavit můžu být zpěváků, ale já věřím tomu, že nakonec někdo se zpěváků přijde. Ale co vím, že teď za chvilku přijde jako první kazatel církve bratrské zde v Brně, bratr Jan Asun. To je člověk, který si nás svým způsobem adoptoval. A my jsme mu za to velice vděční. Absolvovali jsme s ním mnohé a on spolu s námi a je takovým naším v podstatě, nevím, jak to udělat, aby to nebo nějaké církevní foupa. Tak jako ne světec, ale Honza. A tak já bych chtěl poprosit někdo, jestli by mohl přijít dopředu. Děkuji pěkně. Já to nebudu příliš komentovat. Milý Bohumíre, Faťáci, před 25 lety z lásky k Pánu Bohu, z lásky k hudbě a z touhy předat něco druhým lidem, z toho velkého božího požehnání a milosrdenství vznikl ne snad jenom pěvecký sbor, ale vznikl fenomén Efata. A když říkám fenomén, tak tím myslím něco jako operační prostředí nebo operační systém, který byl mnohem víc než prostorem života, který sloužil právě vám. A za to se vám sluší poděkovat. Já jsem patřil mezi velice vděčné posluchače, když jsem měl možnost vás poslouchat, a já spíš než k Efatě patřím před Efatu. A když myslím na hudbu a na zpěv, pak pro mě Efata vždycky znamená určitý obraz života, jak má vypadat život člověka s Pánem Bohem. Já jsem, myslím, 2krát měl možnost doprovázet Efatu a sedět v takovém meziprostoru, mezi dirigentem a mezi zpěváky, takže jsem na ně viděl. A to byl fascinující pohled. Pěvecký sbor je těleso, které, alespoň vzpomínám, v Levicích všichni znali perfektně noty. Ale to nestačí, abyste dobře zaspívali. Abyste dobře zpívali, musíte znát noty a musíte se navzájem poslouchat. A ani to nestačí. Musíte se dívat na dirigenta. A tyhle 3 věci potom vypůsobily krásný hudební zážitek pro z nás, kteří jsme seděli v lavicích a naslouchali něco z té nebeské zvěsti, která k nám promlouvala. A k tomu svému přání dodám ještě jeden osobní postřeh. Mně se zdálo, že s přibývajícími léty, když jsem sledoval Bohumíra jako dirigenta, tak a nevím, jestli vy, Faťáci, mi to potvrdíte, tak se mi zdálo, že čím dál tím méně mával rukama a že čím dál víc dirigoval očima a svým výrazem. A ta vzájemná symbióza mezi sborem a tváří Bohumíra, pro mě to bylo cosi jedinečného to sledovat. A myslím si, že tak nějak si Pán Bůh představoval, že my budeme žít s ním a on nás bude dirigovat, když se budeme dívat na jeho tvář. Tak tolik moje vzpomínka, tak jak Efatu já mám ve svém srdci, a přání k narozeninám. Já bych přál Efatě, Romanovi, kdybyste viděli Romanovu tvář, tak to je velice podobné Bohumírovi. Přál bych vám, aby Efata zůstala takovým prostorem, jakým vždycky byl. Přál bych vám, aby vám Pán Bůh vždycky dával i dostatek
sil k tomu, abyste potom svým zpěvem mohli přinášet radost a co si z té boží lásky a božího milosrdenství pro nás posluchače. Pán Bůh vám požehnej.
by měl zaznít hlas některého z bývalých zpěváků. A šanci dostane Jirek. Takový plachý chlapec, ale nebojte se, přijde. Je sice krátký, ale na skutečnosti je dlouhý. Jsem viděl, že mě nesklameš, když jsem tě takhle vyskal. Dobrý večer. Já jsem to úplně neplánoval tady mluvit, asi málo kdo. Jak už tady zaznělo, EFATA to není jen pěvecký sbor, EFATA to je organismus. Z těch 25 let já jsem v EFATě zpíval dohromady asi 8. Nebyl jsem ani úplně na začátku, ani úplně na konci. Ty zpěváci se tady prolínají a dneska, když jsme se sešli, tak jenom část z nich jsem znal osobně, ale spoustu z nich jsem znal od vidění, vídám je na různých akcích. Ale co asi my všichni máme společné, je, že EFATA není jenom místo, kde si můžeme zaspívat, ale je to takový náš druhý, třetí, prostě další domov. Je to místo, kde máme své lidi, kam se rádi vracíme a kde nacházíme pochopení, třeba když doma v tom našem vlastním domově pochopení není. U mě to bylo ještě tak, že jsem si na EFATě našel svou ženu, takže pro mě je to ještě další rozměr, další level toho vztahu. A těším se, až moje děti dorostou, že jim budu moci toto společenství doporučit.
jak se to stalo, ale zkrátka do toho současného repertoáru se nám nějak dostalo několik cizokrajných písniček. To jste si asi všimli. My teda jsme trošku zanedbali to, že bychom vám ke každé té písničce něco říkali, nebo bychom promítali třeba překlad, jak jsme to dělali na těch při těch minulých koncertech. Teď jsme si říkali, že to možná necháme být, ať to zkrátka zazní tak, jak to zaznít má. Ale aspoň krátký komentář k těm všem cizokrajným písničkám dám. Když se podíváte, co se to všechno děje kolem, tak v podstatě zjišťujete, že věcí, ze kterých bychom měli pohodovou radost, těch mnoho nebývá na úkor těch, které nám tu radost berou. To není nic mimořádného, zkrátka takhle asi je ten náš život postaven. A já přemýšlím, jakým způsobem má člověk na to reagovat. Můžeme se o tom popovídat, můžeme s tím nesouhlasit, můžeme proti tomu protestovat, tak maximum, ale my můžeme ještě jednu věc a ta je právě skrytá v těch písničkách. Velice dopodrobná a masitě vnímám, co ten život přináší. Najednou přichází chvíle, kdy tohle poznání té zemitosti lidstva, zemitosti člověka totálně přebije poznání Boží milosti a naděje, kterou člověk může mít ve svém Bohu. A ono to přichází různě, přichází to skrze písničku, skrze člověka, který najednou ke mně přijde a pomůže mi. A nebo skrze to, že já přijdu za druhým člověkem a pomůžu mu. Najednou zjišťuju, že v tom najednou jsem získal něco obrovského. A to je skryto v těch písničkách. Vždycky tam byste našli, snad z toho našeho výrazu ve tváři to je znát, vždycky byste tam našli cosi, jako depresi, nebo aspoň kytku, nebo něco negativního. A vždycky tam najdete tu obrovskou naději, protože Bůh je živý a má nás rád.
bychom rádi získali posilu. Já jsem to říkal z legrace, že si myslíme, že to zvládneme sami, ve skutečnosti naši bývalí, my to bez vás zkrátka nedáme. Takže teď bude trošku šrumec. Zaspíváme vám 8. zastavení nad texty Labyrint srdce a ráj srdce, Labyrint světa a ráj srdce od Jana Komenského. Celé to pásmo zhudebnil skladatel Stanislav Jelínek. Letos dovršil 70 let. A protože to je takové dílo, které zpívala ta první generace Efaty v 90. letech, tak jsme si říkali, že to je přesně ta příležitost, kdy můžeme získat podporu. Tak zpěváci, pojďte.
sekretáři, pane purkraví, pane úředníče, pane regente, pane kancléři, pane místodržící, páni soudcové, miloství králi, kníže, pane a tak dále říkali. Odkud se takoví lidé berou? I tím je tlumočník. Někteří se k tomu rodí, jiní od nich, anebo od obce vybráni bývají. Ti, kteříž by za nejmoudřejší ze všech a nejzkušenější a spravedlnosti a práv nejpovědomější uznání byli. I to pěkně, tím já. V tom mi se pohledě ti udám a spatřím, ance někteří do stolic vkupují, jiní vprošují, jiní vpochlebují, jiní sami sázejí. A vydato. Hle, neřád, skřikl jsem.
Navrať se, navrať se, navrať se, odkud jsi vyšel, do domu srdce svého a zavři po sobě dveře. Kteréž rady já, jak jsem rozuměl, tak jsem poslechl, a že jsem Boha radícího poslechl, přešťastně jsem učinil. Ale i to již dar byl jel. O tom já sám sebou přemýšluji, a co dál bude, čekám. A aj, z vrchu zastrní se světlo jasné, k němuž já očím pozdvihna, spatřím vrchní to okno plné blesku, v kterém spouští si ke mně dolů jakýsi postavou sic podobný nám lidem, ale jasností právě Bůh. Ten tedy sama vlidnost, sama ochotnost těmito nejprv ke mně přemilými slovy promluvil. Vítej, vítej, můj synu a bratře milý. A to pověděv, objal mne přívětivě a políbil. Tak to ke mně dále promluvil. Kdež jsi pak byl, synu můj? Kde jsi byl tak dlouho? Kudy jsi chodil? Čeho jsi v světě hledal? Potěšení. I kde jsi ho hledat měl než v Bohu? A kde Boha než v chrámě jel? A který chrám Boha živého než chrám živý, kterýž on sobě sám připravil v srdce tvé vlastní? Nebo tu jsem sobě zvolil palác k bydlení své? Oh,
A před námi je poslední, třetí část našeho vystoupení. A jak jsem vám slíbil na začátku, teď už si to budete moct dopočítat až do konce. Tak vy ostatní, pojďte mezi nás. Bohumíre, rádi bychom ti jménem celého sboru, a obávám se, že nejsou všichni, by mnozí nemohli přijet a jim to líto, poděkovali za to, co jsi pro nás udělal, za to, co jsi nás naučil, a za to, s čím jsme mohli s tebou projít. A chceme ti jménem všech popřát Boží milost, požehnání a vedení v tvém dalším životě i tvojí rodině. Pán Bůh žehná a ze své moudrosti a plnosti ti dává i tam, kde nám schází a kde i tobě schází, tak ať ti přidá sám. Chceme ti předat jenom malou pozornost. Taky k tvým narozeninám. Máme teď 3 písničky, které bychom tobě chtěli zaspívat, ale samozřejmě i vám ostatním. Písničky, které jsou ze starého repertoáru a některé z toho nového, dali jsme je dohromady, to jako dárek od nás, jako poděkování. A my se všichni těšíme na tu 4., kterou to celé zakončíme, protože to už se já tady nebudu konečně tak jako producírovat a konečně to dám do rukou někomu, kdo to opravdu rozumí. Takže tyhle 3 písničky ty vem jako dárek od nás.
Milí přátelé, já si dovolím učinit v podstatě poslední mluvené slovo. Děkujeme za to, že jste přišli, tvořili jste nám úžasný protějšek k tomu našemu snažení. Jsme rádi, že jsme si těch 25 let nemuseli připomínat pouze sami, ale že jste z toho byli. Věříme tomu, že Pán Bůh má pro nás, jako pro svoje děti, svoje služebníky, ale i pro nás jako jeho národ připraven úžasný plán, který bude přinášet pokoj, ujištění, že bez ohledu na okolnosti, kterých je kupa kolem, že máme naději v živém Bohu. Cokoliv se děje kolem, tak dávejme do rukou živého Boha a rozumějme tomu, že to je obrovská výzva, jak my se projevujeme. Projevujeme se jako ti, kteří jsou hnáni svým strachem a svými pudy a svými zájmy. A nebo se projevujeme jako lidé, kteří od Hospodina dostali život a dostali milost. To je výzva. Tak my se pokusíme v té naší službě pokračovat dál, pokud nám to Pán Bůh dovolí. Jsme rádi, že vás máme za svými zády po našem boku a těšíme se zase na další shledání. My jsme si nakonec říkali, že nebudeme vybírat žádné vstupné, což platí. V případě, že někdo z vás by chtěl podpořit práci Efaty, tak na konci toho sálu tam tím směrem, než vyjdete, tak tam jsou, jsem slyšel nějaké košičky, tak nám můžete něco přispět na naší práci. My to potom investujeme víc do letních kurzů, chceme přispět těm dětem, které přijíždějí z republiky se učit zpívat. Kdybyste k tomu měli srdce, máte to k dispozici, ale my jsme vás chtěli uhostit, tedy nechceme, abyste dávali vstupné. A teď už si to vemu. Nashledanou.